Na zimě to bude zajímavý, to jo, ale... Že to má těch pony. No, 344. Se nebojí za to zít, ale se tam bude vidět. To jako tady normálně lítám s oktávkou, tak 120 ty zatáčky. No to, by tady nejeli auto, tak jo. Já myslím, že většinu těch aut, co potkáváš, tak by si předlačil. Sakra, zrovna chce jít dolů. Ale pane... Jsi nějak daleko od té křižovatky, ne? Jo. Pauza, No na sobotu docela jo, no. No ty chlupatý bych asi něco jedný, jo. Když tady v té zatáčce, ty taková pěkná klopenka, je tady bouraček jak na srána. To je ale o lidech potom. A ona je, no, klopená není moc jako dobře. No, máme tam za něj. Kdy to znáš, že je těžký to auto, ne? Trošku, jo. Ale furt tam ten výkon, ne? No, okej. Okay. Říkalo, jaký koník tam je, no. Tak to je spíš na takovou pohodovou jízdu, hlavně na té dálnici. Tudle jsem jel do toho, do Ostravy a... Nějaký Polák mi chtěl školit s Passatem. Tak ve 220 jsem na to šláp. A ono to jelo. A za chvilku byl pryč. Jo. Tak mu došlo asi, že jako, je, asi, je mě asi mě nepoškodí. No, tak můžeš je zkusit předjet, jako, ale nevím, jak se budou tvářit. Ale oni určitě pojedou doprava. Doufám. No, počasí se udělalo pěkně. Čum, už brzděj. Se nahrávám, ty jo. Bliká ta kamera. Vidíme. Jo, červeně. Jo, tak super. Ty vole, oni jedou rovně. Do prdele. Kurvy. A úsekové měření. No. No, já to takhle vždycky vyhodím a prošlápnu si plyn pěkně. Jenom abych nasral lidi. No, to bych zpátky a jde se dál. Bych nasral lidi. Tady bys viděl, co to dělá na přechodu. Já, když jedeš bez plynu, tak to auto není prakticky slyšet. Jo. Dojedeš k přechodu, lidi přejdou, jakmile jsou takhle na úrovni toho auta, tak šlápneš a tak vidíš, jak ty lidi s ním, jak to s nima škubne. Tyjo.
taková zábava. Babička jako zahodí verla a běží. Zábava pro dospělí. Tak kam jedou ty šuly brci? Tady bude slušná silnice, viď? Jo, tak ona bude i nazpátek. To tam pak benzínky otečem nahoře. No. Zrovna jak na potvoru, no. Ale to se může stát jenom mě, víš jak, ty vole, prostě. Půjčej ti pořádnou káru a potkáš policaj, ty vole. Ty vás ještě jedou fakt 90. To jsou hrozný hajzli. Kdyby 80, tak je předjet můžeš. To jsou nápady, ty jo. Ale jako je to takový, ty jo, pohodlný. Tak ne, je to takový jiný, no, prostě. Jako neříkám, oktávka byla super, ale tohle je takový prostě zajímavější prostě. Tak to každopádně. Hlavně se těším na tu zimu prostě. Jo, jo. Asi přehodnotím svůj nákup Audiny, že to nějakou urychlím. Protože tohle je fakt peckovní. Mně se hlavně líbí ta stálá čtyřkola prostě, jo, že nic ti nikde nevypíná, jo. Prostě to, je to prostě 60, 40. Není to už já to zdávám, já s váma závodit nebudu.